sobotu ráno a jedeme za mým bývalým spolupracovníkem pro celočko a konečně začneme vařit kastly na škodovce. Potom půjde na navaření rámu, pak už se to jenom zkompletuje. Co bych vám ještě řekl? Sedíme v mým krásným, oblíbeným, nejlepším, nejhezčím Subaru Forester S Turbo. Mám ten nejkrásnější výhled, jaký může řidič Subaru mít. Vyfuk nám bublá, turbo tlačí, spotřebu tu radši necháme bej. Já doufám, že bude slyšet nějaký zvuk. Zkusíme si tady podřadit na trojku. Tak jo, a jedem. Musím brzdit, tady rádi chytaj. A lidi s laděným vejfukem nemají policajti moc rádi. Tak jo, já se vám asi ozvu, až dorazím k tomu kamarádovi. Tak se zatím mějte, jedem. Zapomnělo zvát od kamaráda, ale každopádně celočko už je naložený a už jedeme do Pohoří a fakt se mi strašně, no to je čurák, ty vole. Fakt se mi strašně chce v tomhle totálním bedru, kolik mi to ukazuje. 85 faradů. Což vlastně vůbec nevím, kolik je stupňů. No teď se uhejbej, vole, tady tě asi je předjedu, ne, ty kokos, ty vole. Už si vedru jako píča. A jsem ještě nic nezačal dělat, vole. Mám tady jako jejich camping set, vole. Na zdi pár dětských obrázků a vypít zbytek rumováhy, tak jsme si hráli na lásku. No, hoši, ale tam už to vypadá, že se něco blíží. Bude chcanec jak hovado. Bude chcanec jak hovado. Jdem se podívat, co dělá táta. Chtěli jste vidět hráška. Může tady člověk něco dělat, ty vole, teď zase přijde strýda, ty vole, sklije nový, vole. Je, jsem zapojoval v káru, vole, a odpadl jsem si asi žárovky, vole. Jo. Nesvítí celý auto, vole, tak pojistkám se tam, vole, dostaneš úplně v piču, vole.
takže už mi to fakt sere, ty vole, sotva jsem to všechno rozbalil, začal jsem něco pořádného dělat. Ah, mám COčko, vole, tak začne chcát, víš co. A úplně totálně, vole. A ještě k tomu, doufám, že to, Pavle, uvidíš, ty vole. Říkám kamarádovi, vole, ať nařeže plechy, abych přišel a mohl vařit. Ty vole, všechno špatně, ty vole. Prostě. To je zase to předělávat, vole. Normálně ztrácím to nadšení, ty vole, přestává mě to bavit. No prostě mám z toho chutí, vole, se jako na to vysrat, protože... Máme na tom dělat dva, vole, dělám na tom akorát já, furt. A hovno z toho. Takže... Bohužel z tohohle dnešního vlogu sobotního o škodovkách to je zatím všechno. Protože to vypadá, že už se k tomu nedohrabu. Nemůžu natáčet ani nic jiného, nemůžu nic jiného dělat. No, prodám to, ty vole, koupím hotovýho jedničkovýho golfa a budu jezdit, vole, s golfem a bude to. O nervy. Asi potřebuji nějakou podporu od fanoušků, vole, protože moc podpory se mi v tom nedostává, samozřejmě manželka z toho taky není nadšená, že jo. Táta se stará o tu svoji, spolujezdec, který to se mnou má dělat, je věčně v prdeli. Nikdo přijde, nevím, nikdo pomoc nepřijede. Což ani, že jo, to je logický, ale... I když člověk potřebuje a poprosí, vole, tak se na to stejně všichni vyserou. No nic, takže to je všechno, mějte se, dar. Už já jsem to musel zapnout ještě jednou, ty vole, já nikdy do kamery nedokážu být prostě nasranej, jo. Já vlastně celkově před tou kamerou jsem vždycky hned jinej. Ale ty vole, vážně už mi to leze krkem do píče, jo. Protože, kurva, tu škodovku jsme začali dělat ve dvou, dělali jsme ani každý den, ty vole. Ať se dělo, co se dělo, prostě. A od té doby, co máme začít dělat novou, co se má začít dělat všechno pořádně a závodit, tak se na to jeden vysere, ty vole, skurví se, co se dá. No a já, než abych se s tím tady mrdal, tak prostě, vole, sednu do auta a jedu zpátky domů za rodinou. Aspoň si s něma udělám hezký jeden den. Škodovku prodám, vole. No, aspoň že prší a já mám světý letňáky, takže se cestou domů trošičku vyblbnu. Tak ahoj, držím vám všem palce, co stavíte taky nějaký auta. Ať to máte jednodušší než já. Ať vám všechno jde od ruky.